Tato akce vlastně začíná u hrobu Tyrše a Fignera, kde pokládáme květinu. Loňský rok poprvé se světýlko zapálilo už vlastně v rodišti Tyrše v Děčíně a převezlo se, jelo přes Horní Břízu. Včera jsem si ji převzal vlastně na Spořilově v Sokole a přivezl vlastně k tomu hrobu Tyrše a Fignera. Já jsem vždycky si říkal, památný den sokolstva, sokolové musí být vidět. Tak letos pojedeme přes Václavské náměstí a budeme vidět, opravdu budeme vidět. Tak to beru jako úspěch. Kluci, těšíte se? Jo. Jo. A proč jste přijeli? Protože jsme chtěli si užít zábavu. Takže jak se těšíte na spanilou jízdu? Moc, počasí vyšlo, úžasné. Dopoledne to moc nevypadalo, ale teď se nám oteplilo, tak doufám, že si to užijeme. Jste tady poprvý, nebo je to poprvé? Poprvé. Jo, a já už teda po druhý. A jak dlouho jste členem Sokolu? 3 roky. Jde se vám dobře? Perfektně, skvělý. Cyklistům nazdar! Zdar! Sestro starost, pohlásím příjezd sokolské spanilé jízdy. Počet cyklistů 51, počet účastníků pěších 33. Hlášení podává Vladimír Sokol, Praha, Královské Vinohrady. Bylo to úžasné. Já vždycky, když je památný den a tady vítám spanilou jízdu, tak se mi zadrhává hlas, protože je to nesmírně dojemné. Dojemné to, jak mladá generace, kolik se zúčastní spanilé jízdy a hlavně, že vědí, proč to dělají, ten důvod.
Vůbec celý ten památný den je vždycky takový slavnostní a je třeba si to stále připomínat. Stále připomínat historii, abychom ji znali a abychom si vážili svobody a demokracie.